Nova z vás udělá hvězdy. Pokud jste sympatiční, inteligentní, pohotoví a zábavní, přihlašte se do konkurzu na moderátora pořadu Novy. Vítáme výrazné typy. Bohatá slovní zásoba a všeobecný rozhled jsou plus. Pošlete svůj životopis, fotografii a připište nejbližší město z nabídky. O prázdninách vás přijedeme natočit a s pomocí diváků vybereme ty nejlepší. Snídaně s Novou. To je váš start ke hvězdám. Vyhlašujeme velkou soutěž o 20 dětských televizních studií s digitální kamerou a stříhacím programem. Tři nejlepší navíc ještě získají osobní počítač. Stačí se do 1. září 2001 stát členem klubu diváků TV Nova. Nakreslit a poslat na naši adresu detektivní komiks s 10 obrázky se zajícem Zazou a 5 dalšími postavami. Podmínky soutěže najdete v časopise Ano, kde se také dozvíte. O soukromí Michaela Douglase, komu se splní sny o bohatství, jaký je doma Pavel Zuna, jak vypadá špion na vlastní oči, co plánuje v Ačku Pavlína Wolfová i komu patří hlasy Novy. Staňte se členy klubu diváků TV Nova a včetně klubových výhod bude Ano vaše. Více informací na čísle 02 51 68 15 15.